Ako s kartami šetriť, o tom sa porozprávame s Pavlom Vavřínkom zo spoločnosti Mastercard. Dá sa s platobnými kartami ušetriť ako? Ano, dá se s platebními kartami ušetřit. První taková základní věc je, že vlastně karty jsou napojené na bankovní účet a já si vlastně můžu nastavovat různě limity i na té kartě, to znamená, můžu mít pod kontrolou tu svoji útratu. A pak samozřejmě ve spolupráci s bankami můžou vlastně lidé ušetřit na benefitech, které jsou spojené s tou kartou. To znamená, jak při nakupování dostanou slevy, anebo ve spolupráci přímo s bankami máme vlastně spolupráce, které ušetří těm lidem nějaké peníze. To můžou být vstupy do letiště. Salonků, nebo to můžou být přidané služby, vlastně pojištění a tak dále, které vlastně nepřímo šetří ty peníze. Keď jsem se připravovala na tuto tému, tak jsem viděla, že těch kart je naozaj neúrekom, že nie je to len taká ta základné rozdělení na debetnou kartu a kreditnou. Čo nám prinášajú takéto karty? Tak tyto karty se vlastně víceméně liší tou nabídkou těch služeb doplňkových, které jsou k tomu placení, které jsem tady zmiňoval, vlastně doplněny. To znamená, může to být právě ten vstup do letišních salonků, můžou to být nějaké různé druhy připojištění na cesty, cestovní pojištění a další vlastně benefity, jako je třeba služba konciérž, že si můžu zavolat na linku a v případě nějaké potřeby pomoc si vlastně můžu s asistentem domluvit tu pomoc. Takže to je velmi zajímavé a vlastně žádané. Nebo můžu využít i služby u lékaře a vlastně zavolat si a asistovat si tady s těma službama. Ale vlastně to potom je rozdělené na základě toho, která banka si vlastně, kterou tu službu zvolí a jak ji prezentuje. Ale nicméně třeba na Slovensku jsou velmi populární zlaté karty. Děkujeme pěkně za užitečné informace. Děkuji.